Pokud chcete vědět, co se u nás děje, nabízím několik tipů. V pondělí 11. října v 15 hodin a 30 minut se ve Vile Machu koná akce Hýčkejme svou paměť. Martin Zounar, Martin Kraus a další známé tváře přivezou do Kopřivnického kulturního domu s běsilou komedii 8 eur na hodinu. Začíná se v pondělí 11. října v 19 hodin. Třetí pokračování besed Kopřivnické presování se koná ve čtvrtek 14. října ve Velkém sále kulturního domu po odhalení pamětní desky na počest pana učitele Ladislava Cvíčka na základní škole Milady Horákové v 16 hodin. 15. října končí soutěž na téma Zajímavé stromy. Pošlete jedno foto, komentář a souřadnice stromu na adresu životniprostředi@kopřivnice.cz. Pátek 15. října od 9 do 16 hodin se koná farmářský trh v sadu Edvarda Beneše s mykologickou poradnou a sbírkou zimního šatstva do charitního šatníku. Plišákův bazar je naplánován v Klokanovi v komunitním centru Pětka 15. října odpoledne. 16. října se bude slavit 140 let trati Studénka Štramberk. Chystá se průjezd parního vlaku a slavnostní program. Ukázky z každodenního života v období středověku proběhnou sobotu 16. října na hradě Hukvaldy v programu Putování po stopách středověku. Bookstart Podzim v lese je hravé podzimní dopoledne pro rodiče s dětmi do 3 let. Připravuje pobočka knihovny od 9 hodin v úterý 19. října. Kopřivnická radnice ve spolupráci s Radou dětí a mládeže Moravskoslezského kraje připravuje Den stromů, a to v sadu Edvarda Beneše ve středu 20. října od 9 do 16 hodin. Tento den se uskuteční i plánované akce v rámci Dne země.